Kapitola 34. Chrámy počátku. Bylo krásné sluncem zalité ráno, když Hugelitot kráčel po klášterních pozemcích se zahradními nůžkami a silnými rukavicemi. Byl den po rituálu jeho pokání. Nalézal se venku v prostřed rozsáhlých, ale pečlivě udržovaných zahrad, které lemovaly východní hranici kláštera. Chuť svobody byla omamná medicína, která proudila do jeho těla a přinášela mu nezastavitelný pocit radosti. Každý strom, každá květina byly pronikavým kontrastem k únavné šedi zdí, jeho nedávné vězeňské cely. Dokonce i ta nepopsatelná úloha jeho odčinění s Bartolemem zůstala zaškatulkovaná v hlubokém, neodhaleném koutu jeho mysli a nemohla stlumit jeho znovu nalezené nadšení ze svobody. Jak Hugelitot kráčel k nenápadné budově, která skrývala nástroje pro péči o klášterní zahradu a trávníky, zhluboka se nadechl čerstvého vzduchu, prosiceného vůní borovicového jehličí a jemnější vůní jasmínu. Trávník v této oblasti nebyl pěstěný, byl skrytý za hájem červených borovicových stromů, které čnily namířené k obloze jako strážci. Hogelitot obcházel budovu a hledal vchod. Byla mnohem větší, než si myslel. Příběhy o tajuplném zahradním domě budou pravdivé, pomyslel si. Na zadní straně našel dřevěné dveře s podivným klepadlem, hada stočeného do kruhu který vypadal, jako by pojídal svůj vlastní ocas. Zvedl a pustil bronzový kruh. Nechal ho jedenkrát spadnout na kovový plát. Zvuk byl pronikavý a odrážel se od nedalekých kmenů stromů. Přivítalo ho za skřípění dveří a spoza stínů se náhle objevil starý mnich který byl v pase jemně schrbený. Dobré ráno, Hugelitode, čekám tě. Ten hlas byl Hugelitodovi okamžitě povědomý, ale mních ne. Dobré ráno, přišel jsem tak brzy, jak mě moje nohy nesly. A ah, je krásný den na pobíhání, řekl starý mních a kinul Hugelitodovi, aby vstoupil. Všechny možné zahradnické nástroje, které si je jen možno představit, obklopovaly místnost a pachy v místnosti Hugelitodovi připomínaly zvláštní alchymii trávy a chladné ocely. Prý si vyrůstal na farmě, řekl mnich a sundal si kapuci, aby odhalil obličej, který byl zřetelně popálený ohněm. Ačkoliv byl vyléčený, na obličej a krku zůstaly skvrny kůže, která od silného popálení vypadala jako křehká plastika. Dokonce i vrcholek hlavy, která byla převážně plešatá, se souostrovým ostrůvků podivných fleků, čeho si podobného vlasům, potvrzoval nepříjemnou skutečnost popáleného těla. Ale pod prvním dojmem jeho znetvořeného obličeje se skrývaly laskavé oči, podobné očím mořské žalvy. Ano, vyrůstal, odpověděl Hugelitot a pokoušel se přitom na něj příliš nezírat. Tedy předpokládám, že mnoho z těchto nástrojů znáš. Hugelitot se točil do kola a prohlížel si pečlivou organizaci místnosti. Všechny nástroje byly čisté a uložené úhledně podél dvou dlouhých zdí. Sekačky byly umístěny u protějších zdí, všechny v přesných řadách. Jejich ocelové čepele svítily v dopadajícím světle. Jmenuji se Doriach, starám se o tuto budovu, dokonce tu žiju. Hugelitot přikývnul a natáhl ruku k pozdravu. Dával si pozor, aby nestiskl příliš silně. Rád tě potkávám, smál se Hugelitot a rozhlížel se kolem. Je to tu větší, než jsem čekal, dodal, ale nevěděl jsem, že tu někdo žije. Ano, jsem správcem asi, no, myslím asi přes 20 let. Tvůj asistent mi řekl, že mi chceš něco ukázat, řekl Hugelitot. Doriach se usmál a potom nasměroval svojí rukou Hugelitoda k jiným dveřím. Můžeme jít dál a popovídat si. Za dveřmi byla jednoduchá kuchyň s malým stolem, a třemi židlemi. Maličké čtvercové okénko těsně pod stropem bylo jediným zdrojem světla v místnosti. Doriach se s povzdechem posadil a ukázal na židli pro Hugelitoda. Byly tu dva šálky čaje, ze kterých se kouřilo. Udělal jsem čaj, nabídni si prosím. Děkuji, řekl Hugelitot s úklonou. Poznáváš mě? zeptal se Doriach. Hugelitot skryl své překvapení z otázky za douškem čaje. Ne, nepoznávám tě, ale tvůj hlas mi připadá povědomí. Doriach se zasmál. Já jsem zřící pravdu. Potkali jsme se včera, ale za úplně jiných podmínek. Hugelitoce se trochu zajíknul a okamžitě pochopil, že se nachází v neobvyklé situaci. Nevinnost dnešního dne se náhle změnila k něčemu, o čem se domníval, že bude temným a mrským plánováním vraždy Bartolema. Já nevěděl jsem, že žijete zde. Proč jste mě zavolal? Jak ti můj asistent řekl, něco ti chci ukázat. Doriach se s trochou nejistoty postavil na nohy. Pojď za mnou, řekl a nandal si kapuci. Můžeš si vzít svůj čaj, jestli chceš. Když půjdeme, trochu ti vychladne. Schodiště strmě klesalo a Hugelitot byl překvapený jeho náhlým objevením. Před okamžikem ještě byli za kuchyňskými dveřmi, odkud vstoupili do matně osvětlené chodby bez oken. Když Doriach přišel k výklenku, něco tam nastavil a panel v chodbě se otočením otevřel a odhalil schodiště. Rozsvítil svíčku, a ti dva začali se stupovat dolů schodištěm ze starobilého kamene, který byl do hladka opotřebovaný. Na některých místech byly stupně tak opotřebované, že měly konkávní tvar. Všechno ti za chvíli vysvětlím, řekl Doriach a ohlédl se zpět. Dávej pozor na ty schody, jsou delší než normálně a na některých místech kluské. Hugelitod byl rád, že si nevzal svůj šálek čaje, protože to by mu jen stížil navigaci. Jak kráčel dolů po schodišti, všiml si, že i zdi jsou vytvořeny z kamene a že jsou dokonale otesány. Na zdech byly nápisy z podivných glyfů. Které nikdy během svých studií neviděl. Kdo to vytvořil? Zašeptal Hugelitot v posvátné úctě. Za chvíli se k tomu dostanu, odpověděl Doriach. Fascinující, že? Hugelitot chtěl vyjádřit souhlas, ale nebyl schopen promluvit. Cítil se, Jakoby vstoupil do jiného času nebo byl dopraven na jinou planetu. Sáhl rukou na nápisy. Byly to složité vyřezané reliéfy se skvělými detaily, které jen okázalý umělec mohl vyjádřit do kamene. Takový umělec, který je určený pro myšlenky Boha. Zdi byly pokryté tímto záhadným jazykem od podlahy až po strop. Byl zakódován do zvlněných linií, až kemral o rozluštění jako zápal nové lásky. Hugelitoci stěží povšiml, že schodiště skončilo, když beze slova vstoupil do prostorné místnosti. Její zdi které se zvedaly 20 stop vzhůru, byly stejné jako ty kolem schodiště. Byly vyplněné propracovanými glyfy ztracené civilizace. Ze zdí této úžasné místnosti vyčnívaly krystaly, které byly rozmístěné do vzoru přibližného kruhu. Odkud se to tu vzalo? Zeptal se Hugelitot a stále v úžasu šeptal. Doriach se smál jako člověk, který uviděl Boha a nyní byl schopen vést ostatní do jejich nebeského domova a pozorovat jejich první setkání s božstvím. Přemýšlel si někdy o tom, proč církev vybudovala centrum své činnosti právě zde? Hugelitot, stále zkoumajíce místnost s posvátným úžasem v obličeji, zakroutil hlavou. Předpokládám, že to je kvůli této kráse. Tato půda má bohatou mytologickou historii. Královna kněžka ji odkázala svému synovi. Ten ale neměl ve svém osudu být králem, Protože měl tři starší bratry. Tento princ se na naléhání své matky pevně orientoval na náboženství, na místo na králování. Jak studoval různá náboženství našeho světa, objevil nějaké málo známé texty o životě a učení našeho spasitele. Tyto texty ho přesvědčily, že náš spasitel je hoden vyznání se všemi s tím souvisejícími náležitostmi. A tak se zrodilo náboženství a vznikl první vysoký kněz, který neměl královskou hodnost. Mluvíš o Primorianovi? zeptal se Hugelitot. Samozřejmě, přikývl Doriach. Primorian byl prvním vůdcem naší církve. Jehož mladý princ stanovil, aby založil náboženství na základě polorozpadlých textů, které byly uchovávány oddanými následovníky našeho mesiáše. Mladý princ Konstapo dal tento les Primorianovi, a řekl mu, že může postavit církev na těchto pozemcích. Měl jen jeden požadavek, aby Primorian stanovil Konstapa za nejvyšší autoritu v církevních svatých knihách. Pane, studoval jsem historii církve, řekl Hugelitot, ale nebylo v ní nic o tomto princi, ani žádné podobné jméno. Jste si jistý těmito fakty? Tento princ byl zabit svým otcem, králem Dormanem III., poté co zjistil, že tyto pozemky byly darovány za účelem založení náboženství, které bude soupeřit s královskými domy. Chápej, v té době byla královská rodina v postavení, jak krále, tak kněze, a oni se doslova považovali za bohy. Jejich náboženství bylo státem podporované zbožňování a uctívání. To se dělo prostřednictvím pečlivě řízeného vývoje mýtů a legend, které velebily jejich programy expanze, jakoby duch ve smíru privilegoval jejich vlastní bohy. Když byly Konstapovi plány odhaleny, byl popraven a jeho existence byla vymazána z historických záznamů. Ale předtím, než král objevil jeho plán, Primorian odhalil tento chrám, když on a jeho následovníci proskoumávali pozemky. Krátce po tomto objevu bylo nalezeno i orákulum. Naše náboženství začalo tajně, jenom konsta poznal plány a dal Primorianovi s plnomocnění vybudovat církev a připravit materiály včetně naší svaté knihy, které jsou založeny na učení našeho Spasitele. Učení orákula přišlo později. A toto učení orákula, ačkoliv je v některých ohledech podobné učení našeho Spasitele, je mnohem podrobnější a výmluvné při popisu dalších světů nebo dalších dimenzí existence. Je to, jako by náš Spasitel vysvětlil skutečnost, že tyto další světy existují a orákulum vyjasnilo, co jsou zač, jaký mají vliv a jaký je jejich účel. Náš pán mluvil k obyčejným lidem, zatímco orákulum mluvilo k našemu prvnímu zasvěcenci a proto je v jejich učení rozdíl. A z jakého důvodu bylo učení orákula zatajeno, řekl Hugelitot. To je velmi komplikované, odpověděl Doriach s dlouhým povzdechem. Člověk jménem Simon Atmín objevil orákulum. Byl to Simon, kdo učinil první kontakt s orákulem v našem věku. Předtím to byl lid Čakopsů, který postavil tento chrám. Ale jak můžeš vidět, jejich jazyk se od našeho velmi lišil. Sáimon měl přirozené zpříznění s orákulem, které se zdálo být oboustranné. Podle našich nejrannějších písemností to byl Sáimon, který byl autorem první sbírky učení orákula, aspoň co se týká našeho jazyka. To se stalo zhruba ve stejné době kdy Primorian založil církev a její učení, liturgie, rituály, symboly a svaté knihy. Věděl Primorian o Simonovi? Ano, ano, samozřejmě, ale ne dříve, než Simon napsal první svazek učení orákula. Simon měl mnoho následovníků, kteří by studovali a praktikovali učení. Říkali jsme jim pohané, ale oni byli samozřejmě mystiky, kteří byli vzati do hlubších vod pravdy. Jsem si jistý, že si velmi dobře uvědomovali, že kdyby se král nebo někdo z královské rodiny dozvěděl o existenci orákula, Ztratili by jeho moudrost a co víc, orákulum by z největší pravděpodobností bylo zneužito. Co tedy Simon dělal? zeptal se Hugelitot. Vešlo v povědomí, že primorian vyvinul nové náboženství. Simon cítil, že jeho objev orákula a způsobu, jak s ním komunikovat, bude nejlépe chráněn a udržován primorianem a jeho novou církví protože učení spasitele bylo volně spojené s učením orákula ale co Simon nevěděl že svaté knihy byly primorianem upraveny tak aby uspokojil konstapa ve schodě s jejich dohodou O jaké úpravy se jednalo? Vyzvídal Hugelitot. Obávám se, že je jich příliš mnoho, abych je mohl zmínit. Připustil Doriach se svednutýma rukama. Ale snahou bylo vyvolat v měšťanech potřebu následovnictví, učinit je poslušné vůči autoritě, což nahrávalo jak rukám královské rodiny, tak Primorianovu Dozrávajícímu náboženství. Proč král dovolil Primorianovi dokončit církev, když se tak hněval na svého syna, že ho nechal popravit? Král měl další syny a chtěl jim ukázat, co se stane, když některý z nich zradí jeho důvěru. Králové v té době. Udělovali lekce vůči protestům uvnitř své rodiny, protože rodina měla přístup ke králi. Král Dorman III. byl mazaný muž a nehledě na to, jak se zachoval s Konstapem, chápal, že jeho lid má potřebu mít své vlastní náboženství, které bude jeho vlastní lidu a tak mu připadalo moudré mít církev. Kromě toho Konstapova dohoda s Primorianem nutila Primoriana revidovat texty svatých knih tak, aby byly uspokojeny královské domy. Můžete mi dát jeden příklad této revize? Náš spasitel byl prohlášen za univerzálního spasitele odpověděl Doriach. Ale to tak je! Tentokrát to bylo poprvé, co Doriach mlčel, jako by jeho ticho znamenalo ne. Hugelito se nahnul dopředu a nevěřícně zíral na Doriaha. To je rouhání, nemůžu věřit tomu, že to říkáte, Neexistuje něco takového, jako je univerzální spasitel, řekl Doriach energicky. Učitelé, kteří přišli na tuto planetu, jsou součástí kolektivu. Nepracují jako izolovaní učitelé, ačkoliv teologové a historikové je rádi vykreslují v tomto světle. Oni jsou všichni spojení. Nikdy nebyl a nikdy nebude žádný univerzální spasitel. A já si dobře uvědomuji, že tento názor je rouháním, ale dohodli jsme se s Karnomenem, že ti řeknu pravdu. Karnomen tomu také věří? Všichni v řádu tomu věří řekl Doriach ty tomu také uvěříš, pokud budeš mít možnost studovat spisy našich prvních zasvěcenců. Jsem zmaten, řekl Hugelitoc utrápeným povzdechem. Jak toto všechno souvisí se závazkem mého odčinění? Proč mi ukazujete tento, tento chrám? Doriach se opřel o jednu ze zdí, a založil si ruce. Abych ti umožnil pochopení. Jaké pochopení? Nebyl jsem nikdy ve svém životě tak vzdálený pochopení jako teď. Hugelito stišil svůj hlas, ale jeho síla byla nepochybná. Dobře, řekl Doriach. Dobře? Zeptal se Hugelitot: Jak může být tato slepota dobrou věcí? Když jsi zmaten, nejistý, ztracený a nemáš kam jít, to je okamžik, kdy se vesmír pohne. Může se zdát, že motor vynechává nebo že se dokonce zastavil, ale ve skutečnosti vesmír. Prostě přeskupuje sám sebe, aby ti ukázal praskliny ve zdi. Toto je tvá prasklina ve zdi. Hogelitot nemohl potlačit svůj smích. Má prasklina ve zdi? Co je to za zeď, skrze kterou se snažím vidět? Není to zeď, co je důležité, ale to, co je na druhé straně odpověděl Doriach klidně. A co to je? Hlubší verze pravdy, řekl Doriach tiše. Právě teď bereš svůj svět tak vážně, že jsi sešel z cesty. Pochopil si, že nic nechápeš. Před mnoha lety jsi jako dítě pochopil, že nejsi jenom tělem, Objevil jsi, že jsi také energií, ne fyzickou substancí, která plyne skrze tvé tělo. Její zázračné schopnosti jsou spojené s tvým záměrem a ty jsi sledoval tuto energii, jak se manifestuje ve tvém životě. A jednoho dne jsi se probudil do skutečnosti, že nejsi ani tak energií, jako spíše vědomím. Toto vědomí je středem tvé identity, jádrem, které expanduje a vyvíjí se, aby se stalo něčím nekonečně větším než si ty. Hugelitot poslouchal, ale nerozuměl slovům. Bylo to, jako by ztratil svou schopnost čemukoliv rozumět na cokoliv se podíval a cokoliv slyšel, měl pocit, že je to cizí. Co se mi to stalo? Nechápu, jak jsem se stal součástí tohoto všeho. Pak si snáhle uvědomil, že nejsi ani vědomý. Pokračoval do ryach a ignoroval Hugelitodovi pochybovačné nářky spíše jsi součástí větší sjednocené mysli. Mysli, která dohlíží na horizonty časoprostoru. Všechno, co se děje v této říši, se odehrává v této sjednocené mysli, která je součástí nezměrné mozaiky, již nemá vůbec co dočinění s životem, či vědomím jedince. Poté, co žiješ v tomto uskutečnění, jsi jako had, který znovu svléká svou kůži. Znovu zrodíš se s pochopením, že nejsi touto velkou myslí. Jednoduše jsi harmonická vlna světla, plynoucí v naprostém požehnání nejsi vesmírem, ani výskytem něčeho nebo vědomím jedné mysli. Jsi beze směru, bez účelu, bez povinnosti. Jednodušej jsi tím, kdo prožívá bezmeznou radost. V tomto stavu žiješ ve věčné vděčnosti. Pak se stane nemožné a ty pochopíš, že nejsi touto harmonickou vlnou světla žijící v blaženosti. Ne. Jsi absolutním vědomím, stoupáš v uvědomění a padáš v nevědomosti. Obsahuješ v sobě všechny věci, žiješ a umíráš, víš a nevíš, a pokaždé, když dosáhneš základny pochopení, skočíš do pozice, Kdy svou jistotu ztrácíš? A chceš vědět, co doprovází tuto nejistotu? Co? Zeptal se Hugelitot a jeho mysl byla náhle koncentrovaná a pozorná. Doriach si odkašlal a zhluboka se nadechl. Jak stále svědomitě loupu buli toho, kým jsem? Proč to dělám? Proč se zajímám o to, kdo jsem? Proč se snažím zjistit pravdu, když pravda stále uniká mému pochopení a stává se ničím jiným? Proč hledám spasení, když nikdy nemůžu být vysvobozen? Proč hledám pochopení? Když to pochopení není nikdy trvalé, proč se tato jistota vždy mění na nejistotu? Hogelito se posadil na podlahu chrámu a v jeho chování byla zřejmá jeho frustrace. Jaká je tedy odpověď? Proč to dělám? Proč myslíš, že jsi zde? zeptal se Doriach. Myslíte v tomto starobilém chrámu? Doriach přikývl a jeho oči byly posedlé bezejmennou silou. Hugelitod pokryčil rameny a zakroutil hlavou Nevím. Slyšeli jsi ode mne něco, co by ti připomínalo učení církve? Ne. Doriach se usmál nad Hugelitodovou hořkostí. Která jasně vyzařovala z energetického podpisu jeho těla, jako polární záře. To je z důvodu, že církev má vnější učení a vnitřní učení církev v církvi. Doriach si sedl naproti Hugelitodovi. Ti z nás, kteří měli dostatek štěstí, aby se setkali s vnitřním učením, žijí v odlišném chápání. Toto chápání nemůže být sdíleno s těmi z vnějšího učení. Podlomilo by to všechno, co církev budovala. Takže nejvyšší vůdci církve nevěří doktrínám, které kážou? Zeptal se Hugelitot věříme jiným verzím. Jsou zde podobnosti, ale lze je nalézt jen na povrchu. Doriach se podíval přímo na Hugelitoda a jeho oči jí skřily jako krystaly za ním. Takže moje otázka je stále stejná. Proč jsi zde? Myslel jsem, že otázka je, proč to všechno dělám. Hugelito de zašeptal s narůstající lhostejností ve svém hlase. To jsou různé úhly jednoho trojuhelníku, řekl Doriach. Dobře, předpokládám, že je to proto, abychom diskutovali o mém odčinění, abychom probrali jeho detaily. Ne, tak to není, běž hlouběji. Ne, pochopil jsem, ve chvíli, kdy jsme šli dolů po tom schodišti, že je zde něco jiného, nějaký jiný plán ve hře. Když se podíváš na tyto zdi, co vidíš? Zeptal se Doriach. Hugelitot zkoumal zdi a uvažoval o jejich významu. Vidím jazyk lidí, kteří cítili tato slova, Ať je jejich význam jakýkoliv, bylo důležité, aby se zachoval. Představuji si, že to zřejmě byly modlitby k jejich Bohu. To jsou slova orákula, opravil ho Doriach. Jsou jeho učením starým několik tisíc let. Dekodovali jste je? Doriach přikývl. Pak si představuji, že je zde pro mě něco, co se mám naučit? Nadhodil Hugelitot. To je důvod, proč jsem zde, ale proč mi to ukazujete, když to nesouvisí s mým odčiněním? Protože potřebuješ pochopit, proč se máš zabývat odložením masky a připojit se k vnitřní církvi jen tak budeš mít motivaci vykonat své odčinění. Takže tě nechám po zbytek dne zkoumat tento chrám. Chystáte se mě tady dole nechat? Bojíš se? Zeptal se Doriach s překvapením. Uplynulý týden jsem prožil v tmavé cele, a dnes jsem opravdu doufal, že si užiju slunečního svitu větru. Nepodceňuj tento chrám, Hugelitode, ani moudrost mých pokynů. V tomto chrámu je mnoho komnat a každá z nich je hodná tvého průzkumu. Ale já ani nedokážu číst tento jazyk. Na tom nezáleží, Zvýšil Doriach hlas. Což nechápeš, toto místo je pramenem církve. Všechno to začalo zde. Samotnou přítomností zde se budeš učit. Naslouchej a zůstaň otevřený všemu mezi těmito zdmi. Až budeš připraven odejít, vyhledám tě. S tím se Doriach postavil zeď za sebou přitom použil jako oporu. Tamhle je svítilna. Doporučuji ti, aby si si vzal dříve, než odejdu s jediným světlem v tomto chrámu. Také ti doporučuji uvažovat, proč se tolik snažíš být duchovní osobou v prostřed gravitace tisíců úrovní temnoty. Hougeli to tiše sledoval, jak Doriach stoupá vzhůru po opotřebovaných schodech v ruce svíčku, která zviditelňovala obrys jeho schrbeného těla. Hugelitot byl sám v cizím světě a dokonce i tehdy, jestliže by to byl pramen jeho církve, tak se v ničem nepodobal řece, v níž strávil ve vášnivých studiích Většinu života byla jen jedna věc, na jejíž vykonání dokázal myslet, proklínat Boha, ale ubránil se.